Dobrý den, jmenuji se Petr Bíner, pracuji jako zdravotně sociální pracovník v rehabilitačním ústavu v Hrabini. Rehabilitační ústav v Hrabini, jak už jste slyšeli, je cílovým zdravotnickým zařízením, kam jsou přijímáni pacienti se spinálním nebo jiným neurologickým postižením po následcích těžkých traumat nebo onemocnění. V rámci multidisciplinárního týmu, které se věnuje odborné péči pro tyto osoby, poskytuji i já své služby jako zdravotně sociální pracovník. Mým úkolem především zajistit sociální anamnézu potřebné osoby, a to z prostředí rodiny, bydliště, pracoviště nebo z místa překládajícího zdravotnického zařízení. Získané údaje se pak vyhodnotí v kolektivu odborníků ze všech pracovišť ústavu na předvizitní poradě, na základě čeho se pak vypracuje plán sociální práce. Sociálně právní pomoc je intenzivně poskytována přibližně zhruba asi 100 osobám, které jsou léčeny na spinální jednotce a neurologických odděleních, v případě potřebnosti i dalším pacientům zařízení. Zachycení sociální anamnézy se doplňuje v sociálně zdravotním záznamu, který posledně slouží jako základní materie pro následující, nyníž převážně individuální formu práce. Ta je dána tím, že u každého klienta je mnohdy rozdílná sociální historie, která pochopitelně vyžaduje i individuální přístup k řešení vzniklé problematiky. Jiná je sociální situace u člověka, který byl před choroby zaměstnán, měl rodinu, děti, bydlení, zájmy, společenské kontakty nebo musel splácet hypotéku či úvěr. Naopak odlišná u bezdomovce, který nemá ani základní doklady, mnohdy nemá ani vlastní oblečení, je bez jakékoliv příjmu, chybí zde minimální vazba na rodinné prostředí a co je kolika nejhorší, nemá kde bydlet. Jinou dimenzi má sociální situace u klienta, který je důchodcem, je ovdovělý, před úrazem či onemocněním bydlel v bariérovém bytě, kam se ní nebude moci pro následky zdravotního handicapu vrátit, nemá ani blížší příbuzné, nebo má sice příbuzné, ale ti buď nechtějí, nebo nemají možnost péči zajistit. Zcela jiný postup řešení vyžaduje případ pacienta, u kterého se jedná o následky těžkého úrazu či polytraumatu, jež bylo zaviněno druhou osobou, nebo se jednalo o pracovní úraz, ublížení na zdraví či onemocnění chorobou z povolání. Zde se poskytuje základní právní pomoc a poradenství jako příprava pro zahájení řízení o náhradu škody ve spolupráci se specializovanou advokátní kanceláří. Konkrétní práce potom spočívá v řadě různých úkonů. Pomoc při zajištění ztracených či neplatných náhradních dokladů, jako jsou rodný list, občanský průkaz, povolení či prodloužení k pobytu pro cizince, vystavení duplikátu diplomu, vysvědčení, vojenské knížky či výučního listu a jiných. Aktivní pomoc při vyřízení minimálního příjmu, například příspěvku na živobytí nebo jednorázového finančního příspěvku v případě hrozby újmy na zdraví. Příprava podkladů k vyřízení invalidity a následně invalidního důchodu. Aktivní pomoc při zajištění odpovídajícího bydlení, což představuje úpravu bariér ve stávajícím bytě, výměnu stávajícího bariérového bytu za bezbariérový nebo vyplnění a podání žádosti o přednostní přidělení bezbariérového bytu mimo stanovený pořadník. Opakované intervence a komunikace s úřady práce ve prospěch klientů v místě trvalého bydliště nebo přímo s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Žádosti o sociální šetření ve spolupráci s terénními sociálními pracovnicemi odborů sociálních věcí, magistrátních a městských úřadů. Aktivní pomoc při vyřizování žádostí o různé druhy dávek na základě zákona 329 z roku 2011 a zákonu 108 a 111 z roku 2006, případně dalších právních norem, včetně navazujících právních předpisů, ať už se jedná například o přiznání mimořádných výhod a příspěvku na mobilitu, příspěvku na speciální pomůcku, příspěvek na péči a jiné. Pomoc při vyřízení zadržených výplat nemocenských dávek s příslušnými odbory nemocenského pojištění České správy sociálního zabezpečení. Sepsání a zkompletování žádosti o umístění v rezidenčním zařízení, v domově seniorů, ústavu sociální péče, odborném léčebném ústavu nebo zařízení následné léčebné péče. Zajištění a nasmlouvání potřebné pečovatelské služby nebo osobní asistenční služby v místě bydliště potřebného klienta nebo vyřízení umístění do domu s pečovatelskou službou.
Pomoc při sepsání řady osobních žádostí, jako jsou žádosti o přiznání invalidního důchodu, úprava splátkového kalendáře, sepsaný plné moci pro rodinné příslušníky, žádosti o úpravu vyživovací povinnosti, žádosti o rozvod manželství, žádosti o zaslání potřebné dokumentace vztahující se k utrpěnému úrazu, to znamená různé protokoly, vyšetřování od soudu, od státního zastupitelství nebo od soudu prvního nebo druhého stupně. Sepisování základního konceptu pro advokátní kancelář při žádosti o vyřízení náhrady škody na zdraví. No a potom pomoc při sepisování různých forem opravných prostředků, jako jsou odvolání nebo námitka proti jednotlivým druhům rozhodnutí. Dovolte, abych uvedl aspoň jeden příklad řešení typické sociální kauzy. Jednalo se o pana J.P., ročník 1960, stav popadu na kole v ebrietě s těžkým úrazem páteře a následnou spastickou paraplegií a centrální spastickou parézou horních končetin. Byl rozveden a rodina se s ním nestýkala již více jak 15 let, byl bez partnerky, bez zázemí. Před úrazem žil jako bezdomovec, bydlel ve stanu, který mu zhořel, včetně všech dokladů a oblečení, přijat bez dokladů na fakultní nemocnici v Porubě, kde mu byl vyřízen nový občanský průkaz. Byl přijat bez jakéhokoliv finančního příjmu. Nebyl registrován ani na úřadu práce, neplatil si ani mnoho let ani sociální a zdravotní pojištění. Jelikož neměl skoro žádné osobní oblečení, zajistili jsme mu formou sbírky mezi zaměstnanci. Vznikal mu dluh neplacením regulačních poplatků. Na úřadu práce v místě bydliště mu byla vyřízena žádost o příspěvek hmotné nouze, primárně pouze dávka mimořádné okamžité pomoci. No a následně jsem začal vyřizovat duplikaty veškerých dokladů, protože neměl vlastně vyjma občanského průkazu vůbec nic, aby se mohla podat žádost o přiznání invalidity a posléze invalidního důchodu. Po přiznání invalidity byla podána žádost o přiznání příspěvku na živobytí na základě zákona o hmotné nouzi. Zároveň byly vyplněny a podány žádosti o příspěvek na mobilitu a příspěvek na péči. Po celou dobu léčení, tedy zhruba více jak 5 měsíců, s námi jeho rodina odmítala komunikovat a spolupracovat, a to i v elementárních záležitostech, které jsou nutné k tomu, aby mohly být žádosti o dávky správně a doplněny a podány. Jelikož nebylo možné sehnat ani s pomocí úřadu místní státní správy telefonní kontakt na rodinu, byl odeslán 2krát doporučený dopis matce, odpovědi jsme se však nedočkali. Proto jsme požádali o spolupráci o pomoc terénní sociální pracovnice v místě trvalého bydliště klienta, které rodinu několika na náš popud navštívili, opět bez jakéhokoliv hmatatelného výsledku. Posledně byly klientovi vyplněny a podány celkem 2 kompletní žádosti o umístění v domově seniorů a ústavu sociální péče, kde byl zařazen v pořadníku. Jelikož nebylo možné zajistit ihned umístění do výše jmenovaných zařízení a návrat k rodině byl vyloučen, byl nakonec přeložen na lůžko následné péče v místě trvalého bydliště, kde vlastně týden po hospitalizaci nečekaně zemřel. S pacientem bylo provedeno celkem 48 sociálně právních intervencí a asi zhruba 156 úkonů. Celková časová náročnost činila 40 hodin. No, já bych chtěl závěrem říct, že ta sociální práce, kterou provádí jako ve zdravotnictví, je spíš posláním, nelze to brát jako zaměstnání. A závěrem bych skončím motem, kterým bych si chtěl rozloučit, které možná dneska není moc akceptovatelné, ale platí, že základním ukazatelem úrovně a vyspělosti každé společnosti je skutečnost, jakým způsobem se dovede postarat o své nejslabší a potřebné jedince. Děkuji za pozornost.